Věděli jste, že se draží nejen umělecká díla, staré automobily, ale také kmeny stromů? My ne. A tak jsme rádi přijali pozvání společnosti Energoforest, která má pily mříči u Křemže, a vyrazili se na takovou dražbu podívat. První, co nás zaujalo, bylo množství velkých silných kmenů v celém areálu, které si obhlíželi zájemci. A příjemná byla také intenzivní vůně dřeva, která byla všude kolem. Jak se taková dražba připravuje? Každý kus dostane své pořadové číslo, je změřen, jak je dlouhý, jak je tlustý, a je zařazen do jakostní třídy. Pak je vytvořen dražební katalog a ten dostanou zájemci, kteří podávají nabídky. Z těch se pak vybere vždy ta nejvyšší. Tak vlastně princip, jedním ze základních principů té dražby je to, že ti dražitelé tady mají k dispozici poměrně velké množství dříví a navíc snažíme se o to, čímž nechci říct, že nám to vždycky vyjde, ale snažíme se o to, aby ta kvalita toho dříví byla opravdu dobrá. Pro ty dražitele je často složité nakoupit dříví v téhle kvalitě přímo v lese. Jestli vás zajímá, proč vlastně někdo nakupuje takové kusy dřeva? Nás to zajímalo samozřejmě taky. Tak jsme se zeptali zástupce společnosti Deblice lesy, která na aukci s pilou mříči spolupracuje. Paleta těch zákazníků nebo dražitelů je opravdu pestrá, takže sem jezdí dražitelé, kteří z toho dříví vyrábí sudy, jezdí sem dražitelé, kteří z toho vyrábí dýhy, nábytek, podlahy.